proč si s tím nejdeš někam k doktorovi? Mně nic není, jenom kašlu a ležím. No jasný, máš chřipku? To nic není. Je, právě že je, protože v Česku je chřipková epidemie a na chřipku ročně umírá několik lidí. Ahoj, mami, ahoj, teto. Ahoj. Ahoj. Jak ti je? To nic není, jenom trochu kašlu. Mám malou chřipku, ale nedělám.